Tak, a Děroušek nám vychází na hřibky. Podívat jenom, jestli má. Podívat se, košíček má připravený, jo. Máš tašku na bordel, košík asi bude prázdný. Uvidíme, no. No tak kolik jich najdeš teda? Zvědavá, s čím přijdeš. No, jaký bude úlovek? A jako když bych něco našel, no ale nevím, nevím, fakt nevím. Takže uvidíme, no tak Mlďo, úspěšný lov ti teda přeju v lese a a se ti daří, no. No, uvidíme. A průběžně mi informuj. Dobré, vemu rychlou spojku nějakou nebo holubí. Zatím malý kotrč, než ten vyroste, kdo ví, za dlouho. To je tak zatím jediný hříbek, vlhko je. Ale že bych cítil hříby, no ještě asi jsem to vzal nějak moc brzo po tým dešti. No, uvidíme, no. Ani jedůvku, krom toho kotrča. Se uvidí, no. Jako ale vypadá, že les je jako dobře zalítý, jako to neříkám nic, ale ještě asi myslím, že moc brzo jdu, no. Tak jsem venku, přišel jsem z hřibku, nebo šel jsem na houby, našel jsem houby, takže všecko v pořádku. No, řekl jsem si, že půjdu posekat trávu, ale je to úplně mokré, takže ne. Zbyly mi tam ty žampiony, takové ty hnědé. Tak, bo jsem si chtěl nazbírat čerstvé hříbky a že si udělám takovou kulajdu, ne kulajdu, prostě takový můj recept. No, takže normální hříbky tam nebudou. Ty vole, tady je laniš. Ty vole, pěkně, kurva, pesere, ty vole, jak vůkole. Člověk musí jevat bacha, když nešlapne do hovna, ty vole, no to je hnus. Jo. No, je to úplně mokré. Krci, ty svině, ty fořadí tady. Kurva. Natrhám kopr. Takže rozpalil jsem maslo. Hodím tam brambory, které jemně osmahnu. Zlehka. Pak tam přihodím žampiony, no měly to být hřibky z lesa, ale nejsou, tak prostě jsou žampiony. Ještě tam dám, ať to trochu voní, trochu kmínu, no a budu pokračovat. No, dneska tu nemám kameramana, byla s vnoučkem kupovat boty do školy, mu slíbila, tak jo, tak to vždycky je tak sekané prostě. Takže to, ještě chvilku, přihodím ten pionový bazmek, žampion, zaliju vývarem. Vzal jsem mi trošku slabý, tak jsem tam hodil půlku bujonu, ale zeleninového. A to má takovou zeleninovější chuť. To bylo moc jakoby kuřecí, no tak nevím. Prostě, no ale jak to zaliju tím vývarem, tak pak tam přidám kopr. Ale to následně. Takže brambory už jsou jemně osmažené. Teď tam mrsknu. Měly by to být houby. A to jsou taky houby, že? Ale jako jiné. Ale když jdeš na houby a najdeš houby, tak prostě nic jiného nezbýde. Šup. Tak se to trošku přichytává. Je na maslíčku jenom. Takže teď vememe vývar. A stonky kopru, které pak vytáhnu. Ale jenom, ať už to má rovnou koprovou chuť. Udělám si světlou výšku.
míchám. Nemůžu to celé natačit, nemám kameramana, takže bude to po takových kouskách. Tak a vliju zase smetánku. No, budu muset rozkuchat, bo to tam, cítím, že to tam je husté. Lžičku octu, bo brambory už jsou měkké, jinak by asi nezmykly, nebo ne asi, ale určitě. No a tak menší lžičku cukru. Tak tady na tom si jenom osmažím jako dekorací smažené huby. No tady, až uvařím vodu, nebo zavře voda, tak budu dělat zatracené nebo ztracené vejce. Nebo uvidíme, jestli se to povede. Tak. Už serviruje. Jo, to bude delikatně záležitost tady tohle. To bude pro gurmány. Nebo se z toho posereš. A teď tady jde vajíčko. Zatracené vejce. Nebo ztracené, nezatracené. A teď se ukáže. Mm. Teď se ukáže, jestli už to není natvrdo. No, to vůbec nevím. Já s ním nemám vůbec zkušenosti. Já jsem to ještě nikdy nedělala, takže nevím. Ne, není. Krásně, ukáž to? No, nadhera. No, tak to je hodně velké nějaká kurňa, ale ty si vylepšuješ. Ty vole, si budu žrát. Tak, a teď tady máme hokus pokus králíka. Ochutnavače. Vyzkušaj. Musím říkat, že luxusní, jak jsem si přišel. Zkus ten smažený hřibek k tomu. Hodně dobrý. Tak tím se s váma loučím, než to ženu jebne, ne, že se mi otravil. Tak, je to škoda. Mějte se, čau. Tak, já jim tu polívku, manžele, teďka pryč, já jsem vám chtěla ukázat jenom, no já vím, že to je takové blbě rozjedené jídlo, ale ona má tak nadhernou konzistenci, ta polívka. I to vajíčko bylo výborné, tak strašně dobré.